Je tady pan Odvárka. Prosím vás, vedle vás je nějaká mladá slečna. Kdo je to? To je vaše dcera. Dobrý večer. Celý táta. No tak prosím vás, teď se podíváme tady na novinky. Nevěřím, že máš nadpřirozené schopnosti, říká ten syn. Ne, tak si představ, že ve tvém věku jsem šel ven bez telefonu a našel jsem všechny kámoši, ať byli kdekoliv. To je dneska nepředstavitelný. Dnes u mě žena je pryč, byt pro nás, víno, party, sex, miluju tě, tvoje zlatíčko. Zítra právník, rozvod, koukej, komu píšeš, idiote. Nehoda. No ahoj, začala jsem se s někým vídat, díky za pochopení. Čau, v pohodě, ozvi se, až se rozejdete. Tak to je nový svět našich námluv. To by bylo všechno.